Tak já do toho šla jenom s tím pozitivním, že jako jo, super, najde se další někdo, kdo nám pomůže. A já jsem teda naprosto projektu věřila, že nám najdou někoho, s kým si i sedneme. Milí diváci, vítejte u dalšího dílu Mozaiky. Narození dítěte je požehnání. Co když se ale dítě narodí s postižením? Vězte, není tomu jinak. I takové dítě je dítětem svých rodičů, potřebuje spoustu lásky, ale zcela jistě také více péče. Své o tom ví právě rodiče těchto dětí. Společnost jim ovšem může pomoci. Koncept sdílené péče, zvaný home sharing, je zde proto, aby rodičům odlehčil a jiným lidem ukázal, že i dítě s postižením může být požehnáním a může přinést obrovský smysl do života. Pojďte s námi sdílet příběh Barunky, její rodiny a její hostitelky, paní Jitky. Měla jsem očekávání, že té rodině to pomůže, že budou rádi, že mají trošku volného času, že i tomu dítěti třeba přinesu nějakou jako radost do života, nějaký nový věm, nějakou novou zkušenost a že to bude vlastně zkušenost i pro mě. Home sharing je vlastně komunitní sdílená péče o děti, dospívající a dospělé osoby s mentálním a kombinovaným postižením. A tento koncept přichází z Irska, kde už má téměř 30letou tradici. A díky společnosti rodičů dětí s poruchou autistického spektra, dětí úplňků, se dostalo toto téma i do České republiky. Náš den s Barčou vypadá tak, že já si ji většinou vyzvedávám přímo ve stacionáři a jdeme spolu procházkou na nějaké hřiště, nebo když není moc hezky, nebo třeba Barča nemá zrovna náladu na to se jít houpat, tak jdeme domů. A většinou si lehneme na gauč a hážeme si s balonem nebo foukáme bubliny z bublifiku nebo plácáme něco z plastelíny. Ta hlavní myšlenka je o zapojení široké veřejnosti do péče o dítě se zdravotním postižením a vlastně odlehčení té rodině, která to dítě dospívajícího nebo někdy i mladého dospělého v rodině vychovává a ta péče je nesmírně náročná. Je to vlastně 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a pečující velice často nemají prostor pro sebe, pro další sourozence, natož pak pro nějaké volnočasové aktivity. Takže jedním z důležitých cílů je opravdu odlehčit té rodině, tak aby měli prostor sami na sebe, na budování vztahů, na větší péči o další děti, ale i třeba ty volnočasové aktivity. Pak je tam velký benefit pro samotného člověka se zdravotním postižením, a to protože se dostává do nového prostředí. Najednou má takového parťáka, který ho provází třeba jinými situacemi nebo jinými prostředími v životě a rozšiřuje mu tak ten sociální obzor, který má. A potom v neposlední řadě jsou to ti hostitelé, kteří do toho projektu vstupují jako osoby, kteří s tou tématikou nemají doteď nic společného a teď najednou se do toho zapojují. A to proto, že najednou mají smysluplně a dobrodružně strávený volný čas, ale zároveň i realizují potřebu pomoci někomu v nouzi, skutečné pomoci někomu, kdo to potřebuje, ale zároveň i takový jakoby potřebu solidarity a zapojit se do něčeho v skutku smysluplného. Naší cílovou skupinou v projektu Home Sharing jsou rodiny s dětmi s mentálním nebo kombinovaným postižením, u nich se nevyskytuje porucha autistického spektra. Zároveň tyto rodiny všechny bydlí v Jihomoravském kraji a v minulosti byly, nebo stále ještě jsou, klienty jedné z našich 3 registrovaných sociálních služeb. Tato podmínka je pro nás důležitá. S těmito rodinami totiž už máme nějaký navázaný vztah, máme jejich důvěru. A na té se dá krásně vybudovat další spolupráce, která je bezpečná pro obě strany a ve které můžeme přizvat ještě 3. externí osobu, kterou je v tomto případě právě hostitel.
Vždy vybíráme konkrétního hostitele pro konkrétní rodinu. To znamená, že předtím, než vůbec dojde k nějakému párovacímu procesu, tak dobře poznáme klientskou rodinu, vyhodnotíme, jestli je na to, aby dítě hlídal někdo jiný, připravená, jestli je seznámená se vším, co homesharing přináší a jestli všechny členové rodiny s tímto souhlasí. A samozřejmě stejně tak známe hostitele. My víme, jaké možnosti mají, co mohou nabídnout, na jaké klienty si troufnou a jaké jsou jejich zájmy, protože je pro nás důležité, aby dítěti nabídli to, co to dítě potřebuje a zároveň, aby si rozuměli s rodiči. Motivace zajistit do toho týmu kolem nás jakoby další osobu, která si může když tak vzít páru na starosti, jo? Nebo která prostě k barči bude jakoby parťák, protože je strašně moc málo lidí, respektive mimo rodinu vlastně není nikdo, kdo by si jako dobrovolně chtěl vzít Báru a hlídat. A buď teda máte placené služby, které se i těžko zhání, ta dostupnost je menší a vždycky je lepší někdo, k komu si uděláte takové to pouto, že se znáte, víte, jaký je, můžete si dát jako pokecat spolu, jo, přitom, což úplně u těch služeb nejde, oni vám předáte si Bárču mezi dveřma a vlastně nikdy pořádně nevíte, co se tam děje. Teď to nemyslím rozhodně ve špatném, jo, ale prostě je to takové neosobní, když to takhle si prostě pokecáme při předání, zeptáme se, jak se kdo má, co nového, je to takové fajnové a já mám hlavně pocit bezpečí, jakoby zálohy, že když by se něco stalo, já bych potřebovala, tak mám komu zavolat, že Jitko, mohla bys prosím tě třeba tady tohle odpoledne, hoří nám něco, nemáme kam Báru dát a je to další člověk, kterého já mám v záloze, tak to takové strašně fajn. A rodiče mají taky radost, že mají chvilku volného času pro sebe a já mám radost, že můžu někomu pomoct a užít si den úplně jinak, než bych dělala bez Barči, takže určitě to má velký smysl a všem to doporučuji. Hostitelem se může stát úplně kdokoliv, komu už bylo 18 let. Je přitom úplně jedno, jestli se jedná o muže nebo o ženu, o jednotlivce, o pár nebo o celou rodinu. Jediné, co je potřeba, je, aby ten dotyčný měl chuť věnovat trošku svého času a životního prostoru dítěti s postižením. Hostitelka Jitka byla jedna z prvních, kdo se nám ozval, že má o hostitelství v projektu Homesharing zájem. Nejprve jsme se společně sešli, já jsem se jí zeptala na spoustu otázek, aby jsme zjistili, jestli se opravdu pro projekt hodí. Ona měla zároveň prostor zjistit zase spoustu svých dotazů, které se jí honily hlavou. Potom prošla přípravou hostitelskou, kdy po 6 dnů se seznamovala jak s cílovou skupinou, tak s celým projektem. A potom jsme začali jezdit do Břeclavi a začali jsme se vzájemně seznamovat. Realita se poměrně jako potkává s tím očekáváním. Asi jako jsem o tom projektu viděla docela dost předtím, než jsem do něho vstoupila, takže ta realita se poměrně jako potkala. Možná předčilo moje očekávání vlastně to školení, to samotné vzdělávání těch koordinátorů. To musím říct, že to mě nadchlo, to mě přišlo opravdu skvěle a myslím si, že jsou hostitelé připravení pro vstup do rodin úplně skvěle. Zájemci o hostitelství se nejčastěji bojí toho, že neznají žádné dítě s postižením a že nezvládnou tu péči o něj. Zmiňují například to, že nemají bezbariérový byt nebo že se nenaučí manipulovat s invalidním vozíkem. A nebo se často bojí toho, že nepoznají, co to dítko bude potřebovat, aby mu mohli tu péči plně zajistit. Vždy jim říkáme, že se nemusí ničeho z tohoto bát, protože jednak projdou přípravou a budou se seznamovat postupně, ale také jim budeme v zádech a důležité je to, že jim vždy najdeme klienta, který bude pro ně nejvhodnější. To znamená, když nemají bezbariérový byt, nepůjde k nim klient, který je těžký a je na vozíku. Tak s rodinou asi důležitý je,
je fajn, že s rodiči nějakým způsobem rozumíme, že vlastně oni mají tu důvěru ve mně, to je asi myslím jako klíčové, že kdyby neměli tu důvěru, tak by to asi bylo jako, no asi by to nešlo, asi by ten projekt nebyl možný realizovat. Takže rodiče jsou skvělí. Půjdu a řeknu Baru, půjdeme domů, tak se bude vztekat, že bude určitě chtít zůstat jako s kamarádkou, s někým, protože mámy už má dost, jo? Protože máma je s ní pořád, nebo táta, to už je prostě nuda. Je to ohrané, děláme spolu podobné věci. Takže té Báře to přináší rozhodně. Stále hledáme hostitelské rodiny. V rámci celé České republiky je nás teda, jak jsem říkala, 8 organizací. Tam hledáme téměř 150 hostitelů. V rámci Jihomoravského kraje teď momentálně určitě v některých rezortech uvítáme, v některých menších městech tak zhruba 5 až 10 hostitelských rodin. Jihomoravský kraj je velice nakloněný této problematice homesharingu a snažíme se být i do budoucích let aktivní. Rádi bychom uspokojili všechny zájemce z řad klientských rodin, kteří o tuto formu nové péče v České republice mají zájem. A máme i tu ambici dostat případně to téma homesharingu, nějak ho ukotvit v rámci třeba legislativy v tom sociálním systému. Dalším hostitelům případným bych vzkázala, že ta práce, já nevím, to je prostě spíš koníček, že to má smysl a že to přináší, myslím, všem zúčastněným v projektu jenom radost.